finále mělo zajímavou pestrou sestavu. Byli tam ty největší, byli tam i ty nejmenší a nakonec mohlo to dopadnout třeba i jinak. Rozdíly mezi prvním a posledním jsou historicky snad možná nejmenší vůbec, kdy byli za 16 let srovnatelný piva. Nebyla tam žádná havárie, nebylo tam nic špatně, no taky jak když je to finále. Je to tady. Na prvním místě o bod lepší 29 bodů. Vzorek číslo 9. Kutná Hora. A já jsem A já mu dám 2. A já 3. Je to historická chvíle. Kutná Hora poprvé ve finále rovnou vyhraje. To znamená, že ty pivovary okresní velikosti, jak jim někdy říkáme, co mají několik těch desítek tisíc hektolitrů ročně, tak velmi zdatně konkurujou i těm velkým s celýma jejich profesionálníma týmama a zázemím, takže ono to jde. Gratulace do Kutné Hory.